Tak já si tam mého tutoriálu, kde se vám budu snažit vysvětlit práci, pokročilejší práci s nástrojem Arezův Mapping Toolbox. Chtěl bych vám ukázat, jak udělat nějaký nájezdy a sjezdy, nejenom loopy, nebo twisty, nebo helixy a další věci pomocí toho, protože tady ten nástroj je fakt šikovnej. Takže zvolil jsem si tady ten objekt. Chci vytvořit nějaký nájezd, ne moc prudkej, takže dám radius nějaký vyšší, protože radius značí samozřejmě velikost nebo šíři toho loopu, takže dáme si třeba 100. Už jsem si tady předvolil, jakou část loopu chci použít, protože nájezd je vlastně spíš část nějakého loopu. Takže zvolím si třeba třetinu toho loopu, takže napíšu tečku na normální klávesnici, pak napíšu 1, 2, 5, takže 0,125 a počet objektů. Zvolím si nějaký větší počet objektů, protože, jak vidíte, tak tady mám na jeden loop, chci použít 15 objektů. Jenomže jelikož já budu vytvářet jenom třetinu toho loopu, tak musím použít více objektů. Takže když si třeba zadám 100 objektů, takže 100 objektů na jeden loop, na půl loopu to je 50 objektů, na čtvrt loopu to je 25 objektů. No a na třetinu je to nějakých 12 nebo 13 objektů. To tady zaokrouhluje, ale spíš 13, což je málo, tak chci víc, tak dám třeba 200. Takže dvakrát tolik, to je 26. Jsem generate a vytvořil jsem mi pěkný nájezd, nebo sjezd, nebo jak si to vytvoříte. Jestli nechcete ten sjezd tak prudkej, tak si musíte zvolit menší část loopu, což změníte třeba tady ty 3 čísla, ještě na polovinu to zkraťte, anebo si navolte nějaký menší číslo, třeba 0,05. Jo, a máte tady prostě jenom takový lehký výjezd. Když to chcete mít něco větší, je to prostě takový pokus omyl. Je třeba takhle. Tak, teďko si chceme třeba vytvořit nějaký, dejme tomu, no tady je objekt ještě, já smažu jenom, no to je jedno. Teď si vytvoříme nějaký kopec, takže nejdřív označíme tenhle poslední objekt, teď skopírujeme pomocí klávesy C a nastavíme ho tak, aby navazoval na ten objekt, co jsme právě skopírovali. Takže třeba takhle. Teď dáme duplikátor, zvolíme nejdřív tenhle objekt, pak tenhle, třeba 10 kopií, duplikujeme, no, můžeme dát zase destroy a teď zvětšíme radius, třeba na 500, teď je to pořádný. A teď se nám to krásně vyrovnalo. Teda rozhodně víc než předtím, krásně to úplně teda není ještě, ale je to lepší než nic. Pokud teda opravdu chceme nějaký větší, tak můžeme snad udělat 800. Tady to už je zase něco lepší. Tak, teď jsme udělali sjezd, nájezd na ten skokánek a teď uděláme samotný skok. Takže ten asi bude prudší, takže zvolíme třeba
0,20. Objektů dáme míň, třeba 100, a rádius hodně menší, nebo menší jak 50. Tak to bude vypadat. Generate. Jo, šipky jsem zapomněl navolit. Takže hluk celý studii a nahoru. Tak. Tady to je až moc. A je tam dost objektů, ale zvolíme menší část toho loupu 0,3. No to už je. To je fakt málo. Dáme třeba 0,08. To je lepší. A dáme ještě víc. 0,10. To už by šlo. Tak. Teď to můžeme jít zkusit. Takže si tady udělám auto. Infernus. Dáme si sem nějaký nitro a půjdeme to zkusit. Vidíte, tady zde je teda nic moc pořád, ale jet se na to myslím dá. Tady si to můžeme srovnat. A teď máme pěkný skokánek. Až na střechu sousedů. Tak, a děkuji za zhlídnutí a někdy zase.